Mít svůj vlastní sen je přáním všech lesních zvířátek. Ale kdo sen připraví? No přece lesní skřítkové. A víte, jak si říkají? Říkají si hajadla. A to jsme my. Ahoj, nazdar. No fuj. Co to tu smrdí? Odkud se bere ten smrad? Vždyť kolem je přece můj les. Barnabášu. Panečku, si dám. Ochutná. Ještě ochutíme. To bude delikatesa. Ne, to je přece tchoř. To je kalamita. Pane Barnabáši, hned to napravíme. Můj speciální odstraňovač skvrn. O, co to znamená? To je snad dokonce díra v mé šále a navíc ty tvoje smrady, ty jeden tchoři. Oj. Já nerád. A jak to, že mě tady všechno smrdí? Ale mám nápad. Nabídnu všem voňavky vlastní výroby. Miško, Eliško! Má úcta! Mám pro vás dáreček. Úžasné voňavky. Jejich neodolatelnou vůni ocení jedině velká umělkyně. Tak, prosím. No. Tak. Nedáš si pokoj, ty tchoř jeden takovej nevoňavej? Ráda zkusím, děkuji. Konečně mě někdo ocení. Myšce Elišce jsem udělala radost. Tak co? Oj! I ta myška, ale proč? Proč? Jabko. Hruška. Šiška, bum, dobrý den. Dobrý den, hajadla. Mě nikdo totiž nemá rád. Nic se mi nedaří. Myško, Eliško, koukněte se, jak mě ten tchoř zničil šálu. No tohle? No, akorát tak vyhodit. Já bych si tolik přál uvařit sladký a voňavý puding. Ale na co šáhnu, to nevoní. Ne, ne. Nebo jo. Víš co? My ti připravíme sen, ve kterém uvaříš ten nejvoňavější puding. Cože? Tchoř bude mít svůj sen? No, počkej, mám napad, Myško. Děkuji vám, už se těším. Puding má být voňavý a taky sladký. A jadla, konec zábavy. Onem vyrábět sen. Trochu ti ten tvůj puding přemaluju. Budeš ho mít až za ušima. Krišpíne, přines obrázek.
ponesl styl ve střech. A obrázek se změní v sen. Schovaný do polštářku. Tchoříku, přináším krásný sen a vonavý. Děkuju. Krásně jsem si zavařil a zakuchtil. Ale proč pode mnou ten hrnec vybuch? To tedy vážně nevím.